Взаимно. Само с... Само с... Взаимно. Само с... Взаимно. Ready for that heartbreak? 333. Souvěď jsem ty jsi. Okay. Strč prst. Strč prst. Good. České holky, hezké holky. No, don't read it. České holky, hezké holky. České holky, hezké holky. No, you're faking. Sisi, české holky, hezké holky. Vítejte u dalšího videa. Na tohle video se strašně těším, až vám ukážu. Vždycky, když mluví cizinec česky, je to zábavný, je to o to zábavnější, když je to váš cizinec. Můj partner se začal učit česky, je to Finn, kterýho mateřský jazyk je švédština, takže má celkem dobrou výslovnost, ale některé ty věci jsou prostě jako... Pojďte se podívat. Moje mama madla. Moje mama madla. Jsi madla a hezká. Madla. Madla. What is it? Madla. Jan. What? Jan. Madla. No? Madla. I have no clue what you're talking about. Jan? Jan. Jan. Mladá. Mladá? Mladá. Jsi madla? Věšeně. Věsete? Věsetě? Věsene? Věseček. Prosím vás, má to být věneček. Ale třeba taková knihupa. No. Knihuka? No. Knihupa peství. Oh, wow. Knihku peství. Good! Knihku peství. Legrace. Legrace! Jedeme autem a tím z ničeho nic povídá... Hudnu. What is hudnu? Prosím vás, nevíte někdo, co je hudnu? Music. Hudba. Hudba? Hudba. No. Já jenom nutno podotknout, že mi nevěřil. Hudnu, you didn't trust me that hudnu means nothing? Spolu. Spolu? To? S Rudánem. S Rudánem? Filovat is not correct. Filovat? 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 Almost. Filovat? Ne. Filo. What is it? Fialová. Fialová? Fialová. Fialová. Tak tady máme další zajímavé slovíčko a to je samozřejmě. Samos? Žemně. Řejmě. Samos? Žemně. Řej? Řej? Mně. Mně. Řejmě. Řejmě. Samos? Samos? Žejmě. Samos? Žejmě. Samozřejmě. Samozřejmě. Yes! Very good. Samozřejmě. Samozřejmě. No tak to byla taková malá, krátká sondička do našeho zábavného tady učení. Myslím si, že to není úplně fair, protože já neumím ani slovo švédsky a myslím si, že tým by měl točit potom videa, kde se smějeme se mně. Zkuste si to říct rychle. Mně se smějeme. To je dobrý. Nicméně život není fér. Tak když se mi podaří zachytit nějaký další záběry, ráda to s váma zazdílím. Mějte se krásně. Pokud prosím vás chodíte s cizincem a máte nějaký kouzelný slova, věty nebo cokoliv, pojďte mi to napsat do komentáře. Mě to vždycky strašně pobaví, mě tohle přijde úplně geniální. Tak jo, tak zase příště. Tak čau.